Z hromady papíru si vyhrabal ten nejkrutější porno časopis. Je tam všechno. Sado, maso, pis, fekál, igelit, méďa, béďa. Držte si koule! Čuskundus, dámy a pánové, vítá vás Peťan Games, a.k.a. PTNGMS, známý též jako moravský skurvený youtuber, alkoholik a hnusák v jedné osobě. Dneska tady máme další adventuru z českého rybníčku a je to hra, kterou má na svědomí opět řezník, rapper, hovado a taky prasák v jedné osobě. A je to tedy ZNK, neboli Život není krásný. Díl druhý. Já si myslím, že už asi tak všichni víte a očekáváte, co se tady v této hře bude dít, protože v posledních dnech netočím nic jiného, než jenom tady toto. Neboť tahle hra sklízí na mém kanále velký úspěch, co jsem ani nečekal, protože už jsem točil tolik různých her a nečekal jsem, že kreslená adventura v malování zrovna bude mít tu největší sledovanost na mém kanále za poslední roky. Takže vínko cigánek na to a my jdeme na to, Franto. Každopádně, jak říkám, jsem skurvený youtuber, takže žebra molajky, pokud chcete, dejte lajkando, pokud nechcete, strčte si ho do prdele, nazdar. Tak tohle seš ty před rokem, feťák. Lítal si v tom až po uši, naštěstí pro tebe se z toho dostal. Celkem se zpamatoval a dokonce si dostal zpátky svůj bejvalej flek. Děláš v kancu v téhle továrně. Pokud se nepletu, tak tohle je továrna, kterou jsme viděli teďka v jedničce ZNK. A takže makáme asi ve stejné faše, ve které makal náš hrdina z prvního dílu. A takhle vypadáš teď. Zrovna jsi takhle seděl v křesle a čuměl na bednu, když Tom si slyšel ohromný rámus a rozrazily se dveře. Do bytu vtrhli nějací chlápci, naštěstí to byli tví kámoši, tak to jsou rozhodně moji nejlepší kamarádi, určitě se známe od základky, když mě rozkopali rypák hnedka mezi futrama, ale OK. Naštěstí to byli tví kámoši a jenom tak nezávazně prohodili, že jejich kápovi ještě furt dlužíš 350 tisíc. No nejspíš to bylo, když jsme za mlada fetovali za tuhle postavu a asi jsme si půjčili velký balík, který teďka budeme muset splatit. Na důkaz vašeho přátelství ti uřízli ušní boltec a ten tlustější řekl: a pamatuj ty píčo, jestli ty prachy nebudeš mít do zítřejšího večera, tak tě odkrouhneme jak psa, zítra večer si pro ně přijdem. S poslední větou tě ještě jednou kopl do obličeje a odešli, upadl si do bezvědomí. Jak říkám, nejlepší kámoši. Rozkopou ti čelist, vole, uříznu ti ucho a čus. Probouzíš se druhý den ráno. Je tady klasické upozornění pro přecitlivělé povahy děti a feministky. Hra obsahuje několik brutálních cen, i když jenom kreslených, a taky se zde objevují sprostá slova. Což si myslím, že na mém kanále asi není problém, když jsou sprostá kurva už 7 let. Pokud se vám hra nelíbí, tak ji nehrajte, okamžitě ji smažte. Smazat jako odstranit z povrchu pryč, ne jako pařit. To se říkalo u nás za mlada nebo asi všude na základce vždycky. Co teďka smažíš na počítači? Jako neříkalo se, že paříš nebo hraješ, ale smažíš. Čo smažím, vole, mafiu jedničku, ale na nízké detaily, protože mě to nerozjede moje 486. Každej uváží za vod, jestli je pro něj hra vhodná. Za případné ztráty členů rodiny nenesu tímto žádnou odpovědnost. Pokud klepnete na OK, potvrzujete tím, že hru hrajete na vlastní nebezpečí. OK. Ještě bych doporučil, tak na motivy, myslím, že tohoto ZNK herního dílu byl natočen i film, který má na svědomí taky řezník, takže pokud se potom chcete podívat, tak si na YouTube vyhledejte Život není krásný, v závorce rok 2008, tuším, to bylo natočené, můžete se na to podívat a je to tak nějak podobné jako ten děj, co se tady teďka bude odehrávat. Zvednul se ze země, šíleně tě bolí hlava a na obličeji máš zaschlou krev, musíš sehnat prachy. To se rozumí. Sebral si klíče, je na nich klíč od tvýho bytu a od tvýho kanclu. A ještě jeden klíč, ale nevíš od čeho. Fajn. Mrkneme pod postel, pod posteli si našel nůž, vůbec nevíš, jak se tam mohl dostat, zřejmě si ho tam uložil během epileptického záchvatu. Proříznul si oblíbený žlutý polštář a v ně si našel ukrytých 500 korun. Tak vezmeme 5 kilo, tohle díra, kterou si vyříznul, už tam nic není. Mrkneme se do parku, přišel si do parčíku, je tu krásně, slunce škvaří, asfalt a kytky smrdějí. Vidíš lavičku, na který je nějaký zamilovaný párek. Chramst. Vedle lavičky je bankomat. Trochu tě udivuje, co dělá bankomat v parku. Každopádně, pokud se podíváte na tyhle dva, toho chlapa poznává, dělá u tebe ve fabrice a tohle je jeho žena, vypadají šťastně. Tak tenhle děj se odehrává v roce 96 a jedničku, co jsme teďka hráli nedávno,
Tak to bylo v roce 2002, takže tady byli ještě spolu tihle dva, protože v jednice jsme hrali za tohoto tmavého pána, který potom zavraždil svou starou, protože odešla za šéfem z té fabriky. Takže aby jsme se to tak ujasnili. Jdeme tady vedle. Přišel si k lavici, na které leží Somrák, ty vole, v každém zadengáčku nesmí chybět nějaký bezhaus. Somrák, dobrý den, pane, almužničku, mrdám ti na almužničku, vole, nachču ti tak do nosu, jestli chceš, ty kundo. Nemocnice, stojíš u nemocnice, teda u budoucí nemocnice, je zatím ve výstavbě a ty jsi vlastně na staveništi. Ty vole, dobře mě to vysvětlil. Před tebou je zeď a chlap jako hora, má asi 2 metry, tak má 4 metry nebo 2 metry, co to je za prasárnu tady, ty vole. Pracky jak lopaty a vlasů nejméně na 3 paruky. No moc to nevypadá, takové chmíříčko, ty vole, to mám víc chlupů mezi vajcama. Chlap, nazdar mladej, hele, zrovna mám přestávku, skoč mi pro cíga do trafiky, říká, kde je trafika. Trafika je tady, tady máme cíga, tak koupíme ty cigarety, koupil si jedny cíga za 50 korun, ty vole, v roce 96 cíga za 50 korun, to je docela dost. Dobrý. Prodavač, co tady okouníte, tady je frajer, co si prohlíží porno časopisy a divně se mračí. Vypadá to, že hledá něco opravdu tvrdýho a neodejde, dokud to nedostane. Dobře, dobře, k tomu se ještě vrátíme, dámy a páni. Teď se vrátíme k té nemocnici, ale dáme mu ty cíčka. Chlapě, díky mladej, to mi bodne. Hele, neznám tě, ale možná jsi jeden z těch, co si rádi čichnou. Tak tady máš acetonek. Děkuji za acetonek, vrátíme se do parku a jdeme za tím bezhausem a dáme mu čuchnout trošku. Somrák, je, moc krát děkuju, pane. Jste moc štědrej. Za to vám povím, kde je moje oblíbená hospoda. Ukázal ti, kde je hospoda a vyzvracil se ti na triko. Tak, teď se nám teda odemkly nové možnosti a my jdeme k putice. U Zlatého mloka. Přišel si před hospodu, je to taková putika, v oknama vidíš nějaký píče, nebo taky pijáky, ochlasty, vožungry a podobně, jasný. Mě baví ty Martyho dvojsmysly, vole, pokud znáte Martyho frky, tak na Facebooku, tak to má taky na svědomí, jeden na ten samý člověk, kde vyžívá se v různých dvojsmyslech českého jazyka, a tady napsal teda, v oknama vidíš nějaký píče, což jsou jakože čuráci, píče, vole, mezi nohama, nebo taky pijáci, co chlastají, že jo. Na ceduli je napsáno U Zlatého mloka. Přijde ti to jako úplně nejdebilnější název pro hospodu. Debilnější už snad bejt nemůže. Jedině U dvou hlav, což je zase odkaz na ZDNK jedničku, protože tam ta hospoda se jmenovala U dvou hlav. Jdeme dovnitřku. Nemůžem. S podvraceným trikem od tuláka tě nepustí dovnitř. Fajn, fajn, fajn. Takže my jdeme na veřejné hajzly, tady se opláchnem. Umyl si triko od Somrákových zvratků. Tady na stěně můžete vidět, to je Wall of Fame, což je jakoby překladu zeď. Zeď slavných, nebo tak bych to přeložil. Jsou tady různé jména, což budou asi Řezníkovi, Martyho kámoši. No a my jdeme teda ještě tady vedle, zrovna otevřu hajzl. Otevřel si dveře od prázdné kabinky. Směje se na tebe znečištěná toaleta a čerstvý výkal. Někdo ho tu vykalil. Pičo, ten hajzl vypadá jak nějaký trůn, ty vole, takový vysoký hajzl jsem ještě neviděl, jako tam se může vysrat 10 lidí a nemusíte ani splachovat. Dobře, náramně jsi ulevil do mísy, ne jako nějaký prase, které se vysere vedle mísy, jo, tady ten koblížek, ten je hodně chutňučký. Jdeme vedle. Otevřel si dveře na hajzlíku. Sedí tam nějaký chlapisko, čte si noviny a ani si tě nevšimnou. Tak když si mě nevšimnou, tak toho využijeme a pobodáme toho zmrda. Zaříznul si ho jako čuně. Tady strašně cením, jak má ponořenou tu ruku do hajzlu, ty vole. Prohrál si ho a našel si u něj kreditku. Top, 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 to se nám hodí, protože dlužíme docela velký balík, ty čuráčku. Napijem se trošku vínečka. Tak, jsme zpátky na mapě a co teďka podnikneme? Jdeme zpátky do té putiky, protože jsme si umyli to tričko. Vejdi do hospody. Stoupil si do hospody, je to taková útulná knajpa, hospodský je nějaký dredař. Zeptal se z barmana, jak jdou kšefty. Pičo! A on říkal, že nic moc. Prej, že tu hospodu chce koupit a předělat nějaký tlusťoch. Zrovna je nadovolený na Kubě, předtím byl v Rusku a v Německu, ten si žije. Toto je opět další odkaz na ZDNK jedničku, protože
ZDNK jednička se odehrává v budoucnosti v roce 2002. Toto se odehrává v roce 96, takže v roce 2002 tam už je potom ten Tlusťoch a byl na Kubě, byl v Rusku, v Německu, což znamená, že potom v tom alternativním konci tam vlastně vidíte toho Fidela Castrola, Stalina a Hitlera, takže se tam s něma jakože asi seznámil, nebo takhle to na to nějak odkazuje. Koupíme si rumíček za kiličko a mizíme zpátky do parku, tady tomu Bezhausovi dáme rumiště, ať si dá Rumunsko ta kurva jedna. Pičo, zešňupaný, ožralý, poblutý, zachcaný, zasraný, ale je mu dobře na té lavice, jak vidím. Zabalený ve spacáku. Ha, vy jste štědrost sama, pane. Povím vám, kam chodím na pornáče. Ty vole, strašně o tom potom toužím. Ale jako jo, v roce 96, kdy ještě nebyl pořádně internet, jako málo kdo měl v tém roce internet, tak asi porno ani snad ani nebylo. Jako já nevím, jestli v roce 96 fungovalo nějak pornostránky už asi, jo, nějaké zárodky základní. V lese je v jednom místě hromada těch nejhustších pornáčů, ty vole, tak díky moc. Odemkla se nám teda další lokalita a je to do lesa pralesa. Jejda! Přišel si do lesa a na místo, kam ti poradil somrák. Lesní vzduch, prosycený vlhkem, ti víská ve vlasech. Hej, ten řezník je strašně ujetý, co jsem všiml, na slovo vískat, vole. On jako používá to vískání ve vlasech s tvrdými a potom vískání, jakože nějak vydáváš zvuky, vole, toho, že jako se ti něco líbí, jo. To jsem viděl v nějakém rozhovoru a on furt taky, jako já jsem se díval na horor a tam jsem strašně výskal, když jsem viděl, jak tam někoho podřízli, vole, na to ujetý, kamo. Já neznám žádného člověka, co by používal slovo výskat, kurva. To je uchyl, vole. No, vlhkem ti výská ve vlasech a na větvi je oběšený chlap. U jednoho stromu je hromada pornočasopisů. Tak prva prohlídneme ty porňáky. Prohlídej hromadu pornočasopisů. Z hromady papíru si vyhrabal ten nejkrutější pornočasopis. Je tam všechno. Sadomaso, pis, fekal, igelit, méďa, béďa. Tak to je fakt jako zvrácenost, vole. Méďa, béďa je největší prasárna, co se může v pornáči objevit. Ten, kdo tohle stvořil, je zvíře. Má to pěkně skurvené. Mám taky dojem, že tohle má na svědomí sám řezník, ty vole. Odříznul si toho nebožáka, jeho bezvládné tělo plesklo o zem jako šunka. Prohrál si ho a našel si u něj zapečetěnou obálku. V dokladech má napsáno, že se jmenuje Jiří Pšenička. Nic dalšího si u něj nenašel, tak ho ještě rozpářím jak vlka v červené karkulce. Vyvrhnul si ho. V jeho útrobách si našel papírek s telefonním číslem, tak to je paráda. Tak a teďka jsme zpátky v té trafice a jakmile si vstoupil do trafiky, probodnul tě prodavač pohledem. Setřel si krev a rozlínul ses. Trafikant je asi pěkný čurák, protože hrozně prudí. V trafice je ještě jeden chlap. No a ten si tady prohlíží ty pornočasáky. A my jsme teda v tom lese našli to nejtvrdší porno všech dob. A dáme mu to teda. Chlap, je díky, něco v tomhle stylu jsem hledal. Chrocht. Jakmile to dořekl, tak si hrabnul do rozkroku a odešel. Ty vole, Meďa Beďa ho asi hodně bere. A když už je teďka prázdná ta trafička, tak si vezmeme nožík a podřízneme toho zmrda, co tady prudí za tím pultem. Utnul si prodavači tipec, nikdo tě neviděl. To je dobře, že tady není kamera. Sebereme cíga, teďka už můžeme všechno zadarmo. Prohledáme toho zmrda. A u trafikanta jsme našli přes 300 tisíc, což teda úplně nevím, jestli každý trafik boy, vole, co maká za pultem v trafice a prodává startovačky, má 300 tisíc, ale možná měl v plánu pozavírat se si jít koupit nějaké auto, což je dost možné. Vezmeme si kabel, vzali jsme si ten časáček a to je asi všechno. Jdeme do piče. A teďka mizíme do mého bytu, zapojíme ten telefon, co je nefunkční a jdeme si zatelefonovat na to číslo, které jsme sehnali u toho nebožáka, co se tam oběsil. Na papírku je napsáno telefonní číslo 2099. 2099. Zavolal si na číslo, které si našel v útrobách oběšence. Ozval se nějaký špatně česky mluvící hlas. Řekl si mu o oběšenci a o obálce. Byl velmi udiven a nabídl ti velkou odměnu, pokud mu obálku vydáš. Má s tebou sraz před hospodou u zlatýho mloka. Tak jdeme k tomu mlokovi, už tady smrdí. Vypadá tak nějak podivně, no to teda jo, no. Kdo v této hře nevypadá podivně, tyjo. Dáme mu tu obálku. A předal si mu obálku, poděkoval ti. Předal ti 40 tisíc korun a rozplynul se. A to doslova, ten štiplavý zápach budeš cítit ještě roky. Fajn, tak to by bylo.
peněz máme dost. No a teďka se mrkneme na naše pracoviště. Přišel si na chodbu, jen tak stojí na chodbě, vypadá podrážděně. To je náš skurvený šéf. Tomu šéfovi dáme cigárko, ten zmizne. Jsem opravdu potěšen, Zdeňku. Jakmile to dořekl, vrazil si cigo do držky a odporoučil se do kanclu. Fajn. Odemčem si náš kancl. Odemknu si pracovnu. Tady sebereme disketovku a jdeme vedle. Tak, vstoupil si do Edovy pracovny. Voní to tu. Kancelář vypadá udržovaně. No to je nádhera. Zapneme počítač. Tady je disketovka. Ty vole, moje srdce teďka zaplesalo, jak to slyšelo tu znělku. Už tam má DVD romku podle toho, jestli vole, jestli nejsou slepá píča. Ty vole, v 96. už DVD romka, tak to jo. Jo, a zapnul si stroj. My teďka potřebujeme zjistit PIN kód od té karty, kterou jsme sehnali na těch veřejných hajzlech, kde jsme pobodali toho našeho parťáka, kterému jsme teďka vlastně i čmuchali v té jeho kanceláři. Vrátíme se dom, sebereme kábel od telefonu a ten kábel zapíchneme do modemu v tom jeho kanclu. Tak, tak, tak. Zapojil si modem, teď můžeš na internet, ty vole, ta rychlost tam musela šlapat tehdy, 1 kilobajt za sekundu. No, možná i míň, nevím, jak to fungovalo. Jdeme na internet, dáme v disketovku do disketovky, diskotéka jak piča, a přečteme si ty PC triky, co jsme si vzali z té trafiky, v ten časopis. Takže si to stáhnul, nahrál si to na disketu, vezmeme disketu, jdeme zpátky do naší pracovny, dáme disketu do... Ne, prvá musíme zapnout počítač. Jo, nahrál si disketu do disketovky. Rozluštil si Edův PIN, píčo, jsme dobří anonymousekři. No a teďka už nám nezbývá nic jiného, než se vrátit do parčíku. Zamrdat tu kartu. Hurá, vybral si 20 tisíc. Venku už se setmělo. Otevřel si dveře od svého bytu a oni už tam byli. Jeden z nich měl dokonce zbraň. Byli připraveni tě odkrouhnout, ale jakmile se vytáhnul peníze, tak jim na držkách naskákali úsměvy. Zřejmě je to překvapilo. Ten tlustější konstatoval, že seš docela schopnej a že by pro tebe byla u jejich šéfa možná prácička. Prácička se našla a ty ses osvědčil. Vydělal sis docela slušnej balík, odstěhoval ses na ostrov a pořídil sis tam luxusní vilu. Teď si jen tak posedáváš, kouříš doutníčky a užíváš si života. Zhruba za 6 let po tvým odchodu přiletěl na ostrov i tvůj bývalý spolupracovník z fabriky. Ten, co seděl v parku s manželkou. Docela jste se skamošili, takže tady se nám propojuje ten první díl s tímhle druhým. No a tohle je konec. Tady na fotce můžeme vidět Martyho, a.k.a. Řezníka, a myslím, že nalevo, jestli je to 10. To jim bylo tak 15-16 roků, nevím, jestli jsou kámoši od malička, ale možná to někdo z vás ví, ale vypadá to jak 10. Díky za hraní tyhle hry a těš se na pokračování. Každopádně, každá ZNK hra má taky ještě druhý konec. A tohle byl oficiální konec, jak je však zvykem, z předešlých dílů hra má ještě jeden, děsivější konec. Pokud chceš dohrát hru jiným způsobem, tak čti. Do okýnka na zadávání telefonních čísel napiš karta speciále. OK, takže já to teďka posunu a uvidíme se až u toho alternativního konce, protože budu teďka hrát vlastně to, co už jste viděli, takže nemá cenu to tady dávat znovu. Tak, tady zadáme teda karta speciále. Máš speciální kartu, OK. Speciální kartu dáme tady do této dírky. Vložil si kartu do otvoru a dveře se jako zázrakem otevřely. Tabulka je něčím zaprasená, takže ji nemůžeš přečíst. Takže teďka musím jít ještě zpátky. V hospodě si koupíme okénku Iron, což teďka chlastal Sten s Hastlošem ve svojí míchanici. A opět na veřejných hajzlech vyleštíme to zaprasené okénko, nebo co to je. Pomocí okeny si smil tu špinu. Doma to neskoušejte. Dveře nejdou otevřít. Aha. Na tabulce je napsáno, v případě, že dveře nejdou otevřít manuálně, zavolejte na toto číslo. 7405. Mluvil na tebe neznámý hlas, dveře jsou otevřeny. Veřejné hajzly. Jakmile jsi slezl po žebříku, pohltil tě jakýsi vír, vytvořený ve Photoshopu. Levituješ v psychedelickém tunelu. Tohle
rozhodně nepostavili lidé. Proletěl si tunelem a objevil si se v miniaturním vesmírném plavidlu. Překvapivě se zde dá dýchat a působí zde gravitace. Vůbec nevíš, co se událo, vidíš matičku Zemi. No, takže tady použijeme ty naše klíčky. Ten třetí klíček, který jsme nevěděli, od čeho je. Otočil si mechanismem třetím klíčem a Země zažehla. Zanedlouho potom, co si poslal Zemi do věčných lovišť, zakotvila u tvé minilodi mateřská loď mimozemšťanů. Přijmuli tě do své civilizace a osvětili ti smysl života. Má to čuráka, ne, ty vole, venku. Může být konec. Tak tohle už je opravdu konec, ale možná taky ne. Jestli ses dostal až sem, tak seš dobrý a jestli chceš, tak se mi ozvi pro mé osobní uznání. Bullshit, hovna, Marty. OK, dámy a pánové, tohle je konec dalšího ZNK Let's Playe. Pokud chcete troječku, zamrdejte like. A jinak v popisku jsou moje Instagram sítě, Facebooky, pičovinky, prodej her g2a.com přes můj odkaz, což mě něco malinko vydělá do mé kapsičky, vinocikanek.cz a ještě tam taky přidávám stránku, kde můžete přispět na výrobu ZNK osmičky. Mějte se nádherně a čus kundus!